Thank you.
Thank you.
Jana Neruda, balada Májová. V bílé míse vodu vaří, s úzkostlivě bdělou tváří, pěkná holka lepých tvarů. Voda v míse v plném varu, bubliny jak v dešti chrlí, a jak holka varu slouchá, voda kloktá, syčí, hrčí, jak když cvrček v roudách cvrlí, jak když oknem bzučí moucha, jak když v dálce povoz hrčí. Houkla půlnoc, holka klekla, prsten rychle z ruky svlékla, hodila jej varné v lůže. Svatá pano, Petronilo, dnešní májové své noci, máš náš osud ve své moci, činíš cokoliv ti milo, prosím, prosím, dej mi muže. Zajisté, že muže svého, každého z tvé ruky beru, nepředpisuju ti věru, svatá pano, nevybírám, nemyslí si, že se vzpírám, jedné pro Bůh zrzavého. A jak holka blíž se kloní, spáry líbezně to zvoní, jako stříbrem z dálné dály. Vidíš, holka, mám tě ráda, ve kostele ráda býváš, tenkým hlasem áve zpíváš. Dala bych ti, kamaráda, ale koho dát ti, koho? Je vás ve vsi trochu mnoho. Zbyl jen hajných synek chudý, a ten je jak liška rudý. Sivé oči jako liška, tělo vychrtlé jak tříšťka, a je? Dej mi tedy toho! Thank you.
Barbora Kubíková, čtvrtá kategorie. Dagmar Urbánková, vepřo knedlo zelo. Maminka uvařila vepřo knedlo zelo. Já jsem vegetarián, takže já nebudu. Já nebudu, maminko. Já opravdu nebudu. Já maso nejím a dost. Ale tohle je příliš. Vůně masové kůrčičky posypané kmínem. To je jednoduše k neodolání. A tak večer? Když všichni ulénou, zhasne se, je jisté, že babička už byla po druhé na záchodě, všude je klid. Otevřu troubu. Ono to tam není! Klid, Lído, je to ve špajzu, no jistě, dali to do chladna. Ale to se mi moc nehodí, špajz. Budu muset otevírat ty vrzající dveře. Tak si budeš muset nechat zajít chuť, holčičko. Vždyť ty maso stejně nejíš. No říkala jsi, že maso nejíš, ne? Nejím. Ale dneska bych si zrovna dala. Jdu si dát. Zavrzají dveře. Vypadne klíč z zámku, polije mě pot. Pak mě polije ještě jednou, když spadnou nabíračky z věšáku a zvonivě se válejí po podlaze. Rezignovaně na to hledím. A už slyším, že někdo jde. Ta ostuda, že chci oštíbovat kousky vepřového. Já vegetarián. Ale počkej,
Vždyť jsi mohla taky jít pro něco úplně jiného. No, třeba pro kompot. Dýňový. Je to tatínek. Slyším jeho dlouhé kroky. Ale tatínek ten randál slyšet nemohl. Vždyť je úplně hluchý. A na sluchátka teď v noci. Tak on si jde dát taky.